blázni, viď? Klid, nevadí, ne. To je Vašek, to je Vašek, podívej se, to je v pohodě. No, ne, neboj se, pojď takhle. Hanko, co bys tak o sobě řekla Vaškovi? Chodím do druhého ročníku praktické školy. Omg, to je takový cringe, ty vole, že to je ještě větší cringe, než ty dva týpci. A co tě baví, Hanko? Vaření. To je dobrý, to by si se měl, panečku. A co tě baví ještě, kromě vaření? Čtení. No to já moc nevím. Sporty, jak máš ráda třeba sporty? Jezdím ráda na kole a na běžkách v zimě. Tak to já na kole ne, protože se u toho hodně spotím. Víte, koho mi připomíná ta typka, vole? Takhle si nějak představuju v mužským provedení katpluta před 20 lety, vole. A běžky, to jsem se tak zlámal nohy akorát. Hanko, děkujeme, nebudeme tě trápit, děkujeme. Prostě ne jakože jak by vypadal, ale jak by se choval, kdyby se ho někdo ptal na takovýhle otázky. Ne, já myslím jako chováním, chápeš, že byl jako... No, to není ono. Ahoj, já jsem lepší než Pamela. Co? Tak ne. Trošičku ztraumatizovaná, viď? No, čau. Vypadáš dobře. Díky. Jestli ti to stačí. Bohatě. Ahoj, já jsem Veronika. Když rád cvičíš, tak bys mě mohl taky trošku pomoct formovat to mý tělo a nemusel být pět jenom v tělocvičně. Hezky. Jsme líbí. Prosím. Tak. Nebude to těžké, že ne? Takže ahoj. Ahoj. Taky Jana. A strašně ráda fotím a slyšela jsem, že ty taky. Nechal bys se mnou vyfotit? Klidně nějaký akt třeba. Přesně tak. Klidně. Tak mám ráda hudbu. Mám ráda psy, mám dvě dogy, německý. Jako kámo, týhle tý bych se bál jak svině, vole. Já bych to týhle našel ani, já by... To ne, ty vole. Taky ne. No. Taky podle toho vypadá moje finanční situace, takže si myslím, že ta večeře by třeba se mi hodila. Tak kdyby si... Děkuju. Ty vole, ale podívejte se, jaká byla nova progresivní. Tohle je nějaký rok 2000 a už měli i pro lesby a homosexuály normálně měli rande, ty vole, jako. Ahoj, já jsem Mirka, taky jsem z Neratovic, taky mám psa. Taky dogy. Ale jelikož umím vařit, tak na tom vypadám... Šarpa, je to takový to faldatý. To je to takový to ošklivý, no. Čau Hanzo, jmenuji se Lucka. No, tak zajímá mě tanec. Hadí tanec. Hadí, jo. Miluju tanec, prostě žiju tancem. No, ráda chodím na nějaký party. Ty vole, tak tohle taky bych nedal, vole, kámo. To ne, vole, to hadí party nebrat, vole. Potom nemám ráda prostě nafoukaný lidi a píchu. A... Pícha? Jako... Jak to dělá, vole? Prostý pych nemá. A řídím se vždycky, co mi řekne srdce, takže jsem... Bych řekla já sama, že jsem přirozený člověk. Ne, ty fakt nejsi přirozený člověk. No, uvidíme budoucnost. Hucka, děkuju. A žádný velký úlet. Čau, Jirko, já jsem Hucka a zajímám se o tanec. Mám ráda sex, no a... A když budeš ti, tak tě naučím něco z toho tance, protože tanec to je můj život. Dobře, no. Já už jsem se lehl, že z toho... Ty vole, ale... ...sexu. Dobrý, pořádku, papa, Lucko. Ahoj, Honzíku, já jsem Alena a chtěla bych ti dát takový návrh, kdyby si se mnou chtěla letět... Co, ...do vesmíru, tak bychom mohli najít černou díru. Ale, no, děkuji. Čiko, agresivní. Běž, kluky? No. Ve škole, jo? Ne. A třeba ta je dobrá, no. Mám nápad. Kdo říká jo. Tak to ještě, že umím tu sebe brany. Přes ty brvej není vidět moc do očí, ale asi jde. Mě tady zmlátíš. No, tak to co nesnášíš?
Debile. Když se stydí. Debile. Já jsem čekal. No já myslím, že to stačí, děkuju. No, hlavně takhle bych si třeba někým ráda zajezdila na kole nebo někam vyrazila, jo. Na kole nejezdím. To tak to ne, vole, tohle. Tady u toho... Kámo, tady u týmy blikají všechny majáky a všechny varovný, ty se teď rozblikaly. Tady mi houkají... Ty už si schopný. Na kole nejezdí. Na kole nejezdí. Aha, ale můžeš naučit, vlastně. Ale jako můžeš to naučit, jako umím to, jo, učil jsem se to. Naučit, no, i v tom věku. Jako ještě vypadá. Jo, ta se zasekla někde, i ty hadry, i to jak chytro mrdí. Jak chytro mrdí. Mám z toho jako rovnováhu držím. Ale jo, vypadáš dobře na to. Je to jo. Děkuju. I v mém věku, jsem tak starý. To bylo teda. I v mém věku to jde. Hele, to byla jízda, viď? Ahoj, já jsem Simona, jinak Siki, jo. Jako vypadáš docela dobře, no, ale jako, typo, ty by to chtělo trošku jiný, jo, u vás a trošku ty tkaničky, a jinak fakt super teda, jako. Mně to stačí. Slečno, máte bradu. Ale fakt, trošku jo. Se tě přezuje a budu spokojená, jo. To fakt to vypadá dost zajímavě, jo, ten prstínek, jako, ten je dobrý, no, fakt jo. Díky. Ale to by si pohledně stačilo, ať to není celý nervózní. Takhle děláš v volném čase. Já? No. Ležím v knížkách, víš to, připravuju na maturu. Aha, no. To je škoda, to se chce někam bavit, ne? No tak tu chodím, viď, ale tak jenom o víkendu, jako večer, v sobotu, v neděli. Dobře, děkuju, no. Dobrý. Máme jasno, děkuju. Tak ahoj, já se jmenuji Pavla, bude mi 19 a jsem z Vojenské akademie v Brně a když tak na to podívám, tak jsem ještě skvělý voják. Děkuju, tak mám takovou speciální otázku, podívej. A co, ježiš, to jsou vojáci, vole. Řekneme, že já jsem jako nepřítel, dojdu za tebou, tě chytnu, co bys udělala, jo? Ty vole, ježiš, to je cringe, já to nechci pouštět dál, já se bojím, co se tam kámo stane, já to nechci pouštět dál, protože je mi jasný, že ona ho jako složí k zemi, vole, a týpek se bude a rozseká mu hlavu o ten schod. Jo, týpek bude slabko, vole. Jdem, jo? Kam jde? Za tebou! Sapi, to je seznamování, tohle, viď? Hele, tam máš kávu, co? Tam máš kávu. To bylo opravdu moc hezký. Já jsem z Kalijova a hledám svého Maldra, aby jsme mohli volný dny trávit ve vesmírném přístavu. Mě zle. Aha. Ano, to je život, panečku v těle. No, čau, ufíku. Zdraví tě, Marťan. Já jsem, no, vlastně moje přezdívka, no, já se jmenuji Martina. Jo! Páni, tak to vaří, podívej se, tetiku, no. Ahoj, já jsem Míša, zeptej se mě, na co chceš, mě nic nenapadlo. Na co bych se tě mohl zeptat, no? Co byste chtěli, aby Pepa uměl? Vařit asi. Pepi, umíš vařit? No, něco. Co? O, čaj. Ne, myslím jídlo, no tak. A nevím. Vidíš to, Pepiko? No, vidím. Proč chce dvě, vole, co to je to? Ale máš dvě ženský před sebou, tak se na něco zeptej. No, tak obě bych asi nestihnul. Neskromnej, opravdu, teda. To je... Ale ta vpravo byla dobrá. To. Yeah. Čau. Ty hezký kočičky. Jo. Dneska se o tebe budem starat. To je paráda. Ahoj Vlasto, já jsem Daniela. Jako, já jsem taky paná. To je zvláštní, vej, taková náhoda. To je nějaká skoro náhoda. Znamení. To je znamení, no, jo. Jasně. Pěkný. Ahoj, já jsem Monika. Ahoj. A já bych ti mohla vykouzlit třeba krásnou snídaní. Na opuštěném ostrově, bez lidu, bez ničeho, při úplňku a při hvězdách. Počkej, snídaně při úplňku? No, tak to byl omyl, no. Aha.
Martine, já jsem Alena a přijela jsem ze Dvora Králové, taky ráda cestuji. A chtěla bych se tě zeptat, co myslíš, lze přepravit velblouda vlakem? No, možná by to bylo možný, si myslím. Všecko jde, když se chce. Tak děkuju. Umíš vařit? Ano. A co umíš vařit? Ruské jídlo. Jo ne, ruská jídla, co? Já to neznám. Neznáš? Ne. Ochutnáš, když tak? Ne. Ale no, děkuju moc krát, děkuju, ale no, krát. Jo! Ahoj. Ahoj. Kam jdeš? Jmenuji se Qixuan. Qixuan? Qixuan. Jsem z Taiwanu. Hraješ počítač? Počítač. Komputer. Co? Počítač. Komputer. Já myslím, počítač je taky dobrá hra. No, já jsem Katka, jsem z malé vesničky Studeněves. Hraju ráda. Že hraješ ráda? Hraju ráda, ty, no. Šipky? Ne, šachy. No to je hezký, to je krásný sport. Taky hraješ, Honzo? Vyzvedni. Dobře, to je všechno. No. Ty hraješ jenom šachy? No. Vevnitř, venku, prší, no. Zima, teplo, horko, pořád. Na internátě. Na internátě, pořád jenom šachy. No. Ahoj, já jsem Monika, mezi mé záleby patří hlavně zpěv, už zpívám hodně dlouho. Taky ráda bruslím, trénu písničky už od malička, asi 15 let zpívám. Chtěla bych si někdy jako v budoucnu přát, abych mohla už najít konečně tu pravou skupinu, abych mohla zpívat v televizi a být slavná a hlavně být napsaná v novinách a hlavně, aby psali o mě to nejlepší. To je pět. Moniko, počkej. Já poprosím, DJ Iceman, počet, Moniko. Tak máš připravenou nějakou písničku, když tak pro tyto náhody? Ano, Divoký anděl. Divoký, a krátce, jo? Divoký. Tak prosím, Divoký anděl Monika. Juraría que no sentí lo que quiero, pero sé que moriría si me quedé la vida con estos valos, ambos senderos para conocer el mundo de verdad. ¡Arriba, Elmo! Já jsem Luška. Ahoj, já jsem Tereza. Tak prosím. Ahoj. Ahoj. Michale, já se jmenuji Jarka. Michal, vole. Michalovi to šrotuje. Michalovi to hodně šrotuje teď. Okay. Ahoj. Čau, já jsem Lucka. Já se jmenuji Lucka Kašperová. Čau. No. Ráda ezoterické vědy? No, tak jak kdy, malinko jenom, tak trošku. Kdy? Někdy. No, tak když mám náladu. To může být. Ahoj Michal, já jsem Denisa. Čau. Mám ráda různý sporty, ráda chodím na hokejový a fotbalový utkání. Chodím s klukama, občas někomu rozpraskáme držku, nosím bomber, chodím na Spartu. Tam se to vždycky řeší pořádně. Dív, ona je jasnej huligans, ty vole. Dív, ta lezla na Spartu. Fandě. No, jasně. A aktivně? No, tak... Ani moc ne. Ty vole, Denisa Nácek jak svině, ty vole. Spíš koukat. No to je. Hulákat. No. Dobře. Ahoj, já jsem Monika. Věř tím hrozně boha, jsem úplně načatá. Cože jsi načatá? A chtěla jsem tě zeptat, jestli nějaký věří boha. Cože? Jestli taky věří boha. Boha? To asi ne. Manitu. Tak možná v toho svýho. Tačí, ano. No, Monika. Tačí, je to tačí, děkuju, no. Děkuju, Moniko, děkuju. Pojď ještě kousek, pojď. Lenka. Lenka to je. Dál, co ráda děláš? Ráda vařím a peru. Peru? Ty ráda pereš? No. Vážně jako do pračky nebo na valše?
Pračce. Jako koukáš, jak se tam točí? No. To je hezky, takhle se popřít. Právě se tam klokotá, že? Takhle to myslíš? No. Zajímavý koníček. Co s ním děláš, když se vypere? Kočku mám doma. Kočku má doma. Kočku. Vladě překopil. A jaký se ti líbí kluci třeba? Mourovatý. Mourovatý. Ty vole, prostě virál je virál, no.